Všem přeju, já vás všechny opět vítám u mého dalšího videa a u mého dalšího vlogu. Dneska máme středu 30. března a my dneska vyrážíme na takovou dobrodružnou dovolenou. No a já jsem se rozhodla, že vás na tuto dovolenou vezmu s sebou. A to přesně i na první 3 dny této dovolené, protože si myslím, že budou nejnabitější, nejzajímavější a taky si myslím, že to bude skvělý tip pro vás, kteří chcete vyrazit někde takto v rámci Evropy, třeba i na prodloužený víkend, protože si myslím, že toto místo je naprosto ideální na nějaký prodloužený víkend a já to místo naprosto zbožňuju. A jedná se o místo nebo o město Porto. Kdo mě sledujete déle, tak víte, že jsem v Portugalsku studovala a Porto je prostě mému srdci nejbližší, daleko více i než Coimbra, kde jsem teda měla školu, i více než Lisabon. Mně se osobně teda Lisabon moc nelíbí. Ale vzhledem k tomu, že jsme se s přítelem řekli, že se tak navzájem chceme ukázat místa, kde jsme strávili kus našich životů, přítel mi chce ukázat Istanbul, kde on studoval, to nám bohužel nevyšlo, tak jsme se rozhodli, že nejprve poletíme právě do Portugalska. No a naší první destinací je tedy město Porto. Já vám teda zaznamenám 3 dny v tomto nádherném městečku. Vyrážíme teda dnes a letíme tak trošičku dobrodružně. Letíme skrz Londýn, letiště Luton a pak z Londýna právě do Porta. Letíme teda s mini batuškem, takže i v rámci tohoto videa vám ukážu, jak se do toho malého batušku na 8 dní balím. No a co se týče našeho výletu, tak my budeme 3 dny v Portu, pak budeme 4 dny na Azorech. Já jsem teda na Azorech byla a to jsem byla na největším ostrůvku, který se nazývá São Miguel. A tentokrát letíme na Terceiro. Terceira je tady ostrůvek, na kterém jsem nikdy v životě nebyla, takže to bude dobrodružné i pro mě. Následně teda z Azoru, z Terceiry letíme do Lisabonu, kde budeme 1 den. Z Lisabonu letíme do Bordeaux, kde máme přestup a 5-hodinový transfer, takže tam si zajdeme asi na skleničku nějakého dobrého Bordeaux a z Bordeaux letíme zase zpátky do Prahy. Je to teda velké dobrodružství, já se na to hrozně moc těším a rozhodla jsem se, že vám takto zaznamenám hlavně první 3 dny, které budou nabité a plné portského vína, plné dobrot a plné různých doporučení, protože já jsem v Portu už byla tak 8krát a moc ráda vám ho takhle skrze vlog ukážu. Tak jdem na to. Tak, já už se tady jdu pomalu vrhnout na balení a chtěla jsem vám ukázat, do čeho teda budu balit. A to je můj cestovní batoh, který já už jsem takto vytáhla na 2 dovolené. Z toho jedna byla právě, když jsme letěli jenom s batuškem a to byla dovolená v Itálii. A jedná se o tento batoh z Decathlonu. Je úplně perfektní, v Decathlonu stojí asi 250 korun. A hlavní výhodou tohoto batohu je, že sám o sobě téměř nic neváží, je opravdu jako pírko. A hrozně moc věcí se do něj vměstná. Takže určitě, jestli vyrážíte někde na takovouhle dovolenou, kde opravdu jedete jenom s batohem, tak vám tento můžu moc doporučit. Tento batoh by měli mít stále v prodeji, akorát si myslím, že ho nemají už v této béžové, viděla jsem ho v šedé. No a já teda balím tím stylem, že veškeré věci, které si chci sebou zabalit, balím stylem rolování. Takže já postupně roluju a ty roličky vměstnávám do každého volného prostoru, který najdu. Samozřejmě se snažím naplno využít veškerou skulinku, to znamená, že já třeba dávám ponožky do bot, nebo takový menší tip, myslím si, že to tady někde mám, to přinesu. Tak, dalším tipem je vzít si takovouhle menší kabelku, do které si teda schováte v mém případě spodní prádlo, ale může to být víceméně cokoliv. A tuto kabelku si potom vezmete sebou na nějaké menší chození po městě, protože samozřejmě jedete jenom s batohem. Pokud jedete nízkou nákladovkou, tak už není dovoleno podle jejich pravidel vzít si nějakou další menší tašku. Takže já si to menší tašku vždycky vezmu do batušku a potom si z toho spodní prádlo vytáhnu na hotelu a normálně tu kabelku nosím někde po městě nebo na výletech. Já mám vždycky s dovolenou v zahraničí spojenou knížku a vzhledem k tomu, že se mi samozřejmě do batohu žádná kniha nevejde, to by mi zabralo asi půlku batohu, tak je mým věrným kamarádem na takových cestách právě Kindle, což je elektronická čtečka knih, takže ten tentokrát jede taky se mnou. A ještě teda takový jeden menší tip. Já už tam na posteli mám nachystaný cestovní outfit. Vyrážím v tom nejteplejším a nejobjemnějším, co si s sebou chci vzít, protože samozřejmě by se mi do batohu vlezla tak jedna mikina a jedna bunda, takže tady to nejteplejší si beru právě na sebe, takže já si beru teplákovku, beru si bundu, beru si tenisky, beru si kšiltovku, prostě nejvíc, co můžu, tak se pokusím narvat na sebe. Tak
jo, já už mám teda zbaleno. Musím říct, že teda bylo velmi náročné se takto zbalit do batůšku, když jedete nejenom do městského prostředí, ale i do přírody, protože my budeme 4 dny na Azorských ostrovech, kde bývá velká vlhkost a je to jenom jedna velká džungle, takže jsem se do batůšku snažila spalit i nepromokovou bundu, nějaké sportovní legíny, ale taky hezké oblečení do města, ale myslím si, že se mi to tak nějak podařilo. Tady mám teda ještě nějakou elektroniku, ještě tam patřil narod peněženku, foťák, nemám nabíječku na foťák, no tak asi jsem byla úspěšná, no. Já jsem zbalená, jsem celá nějaká udýchaná. Tak to teda vypadá. Já jsem si teda vzala ještě takovou miniaturní kabelku, do které jsem si dala mobil, nějaké důležité doklady, mám tam pas, mám tam 2 mobily, mám tam respirátor, sluchátka, prostě ať to mám jednoduše po ruce, ať pořád nešahám do toho batohu a kdyby měl s tím někdo nějaký problém, tak to takhle jednoduše schovám. No a já teda vyrážím na letiště. Na letišti se teda potkávám s přítelem, který šel ještě dneska normálně do práce, protože letíme až nějakých 16:20. No a vyrážíme směr Porto. Jo, já vás zdravím z letiště Luton v Londýně. Totálně mrtvá, zadýchaná. Přes letělo nám letadlo. Už letadlo z Prahy mělo šílené zpoždění a navíc ten let byl naprosto nekonečný. Nevím, co jsem ten pilot dělal, asi byla prostě plná runway. Všichni tomu byl déš, koukal vítr a přistáli jsme strašně pozdě. Takže my jsme reálně přistávali moment, kdy se zavíral gate na náš následující let. A my jsme byli už prostě, ptali jsme se letušek, co máme dělat, tak nám řekli, že musíme trochu utíkat a doufat, že nás někdo pustí. Tak na pasové kontrole všichni okamžitě se snažili nám pomoct. Když jsme dorazili na přepážku Vizéru, tak byli všichni absolutně neochotní. Úplně se nás tam přihazovali horký brambor. A stalo se nám to, že jsme si rezervovali let přes Kiwi a na Kiwi nám udělali prostě nějakou chybu s odbavením a nepíšte nám přímo už lístky do letadla, palubní lístky. A napsali nám, že musíme jít na přepážku, takže to nás celkem dost zdrželo. Když jsme teda měli lístky, utíkali jsme vlastně na pasovou kontrolu, tak nás to už ani nepustilo, protože let měl se nějakých 15 minut odlítat. Takže jsme v Londýně a vůbec nevíme, co budeme dělat. Musím se uklidnit, já vám to tady natáčím asi před 8 minutama nás nepustili, takže vám to natáčím hned. Už tady teda googlu další spojení a vypadá to, že do Porta poletíme zítra v 7 ráno. A co budeme dělat v Londýně, tak fakt nevím. Ale bereme to pozitivně, prostě co se dá dělat. Když jsme se chtěli do Londýna podívat, tak sice asi neopustíme letiště. Netuším. No, tak jsme se trošičku uklidnili. Já jsem si tady dělala kolu. A koupili jsme další letenky na zítřejší ráno, tak doufám, že už tentokrát ten let stihneme. Letí nám to 7:20 ráno, takže víceméně zameškáme jenom jeden večer, ale i tak nás to mrzí, že už jsme dneska mohli být 9 večer v Portu. Další letenky, samozřejmě další výdaje, ale prostě to všechno podělal, nebo nechci to házet úplně jako na Kiwi, ale vzhledem k tomu, že nám podělali to jedno odbavení, které nás hrozně moc drželo, protože ten personál samozřejmě nás měl úplně na háku, protože pořád jsme měli letět Wizzair, což je nízko nákladovka, oni ty lidi samozřejmě mají úplně na háku. Tak tím, že jsme neměli ty lístky, tak jsme to nestihli, no. Asi si jdeme najít nějaký hotel tady v okolí. Já musím hezký večer v Londýně, asi to nemá cenu se někde vypravit do centra, protože co vím, tak letiště Luton je úplně mimo Londýn, nebo je to asi dlouhá vzdálenost a už se nám dneska nikde nechce. Je 6:45, takže jdeme jde na hotel, to si trošku zpamatujeme a zítra máme budíček tak na 4 ráno a snad už nám to neuletí. Tak si představte, že to letadlo mělo skoro nakonec ještě hodinu zpoždění, ale nás už tam prostě nikdo nepustil, takže hádám, že to letadlo prostě jenom stalo na runway a čekalo na odlet. Prostě před 10 minutami odletělo, já to nechápu, takže my tady teď jdeme do hotelu přímo na letišti, nechce to ostřit. Oh, dneska už na to nemám nervy.
jo, jsme na hotelovém pokoji. Poprvé v životě jsme udělali věc, kterou vždycky vidíme jenom ve filmech, a to, že jdete na hotelovou recepci a řeknete jeden pokoj, prosím. Takže máme pokojíček, ukážu vám to tady, jak to tady vypadá, takhle v rychlosti. Máme dokonce vanu, takže se prostě naložíme do vany, koupili jsme si nějaké bublinky, takže bereme to pozitivně, nehroutíme se z toho, říkáme si, že se to stejně někde někomu musí stát, že prostě mu uletí letadlo. Naštvalo nás teda to, že to letadlo odletělo fakt před 15 minutama a zjevně prostě stálo hodinu na runway a už nebyla šance se do něj dostat, ale co se dá dělat? Prostě si užijeme noc tady do letišti a zítra ráno letíme, teda už konečně do Porta. No a tady máme takhle postýlku, takže ideální na to padnout do postele. Všem přeju, já vás vítám už z letiště z Porta. Tady hledáme východ a dorazili jsme zdárně na druhý pokus. Musím říct, že večer byl úplně šílený, já jsem vůbec nespala, protože jsem měla strach, že nám teda uletí i to druhé letadlo, co jsme dneska měli v 7 ráno. Musím říct, že Porto má naprosto nádherné letiště a my teď teda hledáme cestu dolů do přízemí. Tady je super, že se hned z letiště dostanete metrem asi za 3 euro, 2,50 přímo do centra, takže si jdeme vzít metro. Metro jezdí co 30 minut a lístky se dají koupit přímo na nástupišti. Tak jsme dorazili do našeho pokojíčku, kde jsme teda měli spát už včera. A máme to teda kousíček od centra, takže se jenom rychle vybalíme. Tady ještě ukážu koupelnu, jinak všude v Portugalsku najdete takovéhle nádherné obklady a oni si je teda dávají i na domky, mají to jako fasádu zvenku. No a tady ještě takhle koupelnička. Tak my jsme měla dohromady trochu a vyrážíme někde na oběd. Tak jinak pro mě je to osobně velmi zajímavé být zase zpátky, protože jsem tady, kolik už to je? 3 roky zpátky studovala, a ne teda přímo v Portu, ale v Coimbře. No, ale v Portu už jsem byla teda nesčetněkrát, ale je fajn to tady vidět znovu. Jinak počasí je dneska zatím trošku takové prazvláštní. Možná je nakonec i dobře, že vám to včera uletělo, protože celé dopoledne tady pršelo, byl tady šílený slejvák a teď se to má kolem oběda. Mě se udělal puchýř. Kolem oběda se to má vybrat a odpoledne už má být krásně. No a my jdeme takhle na oběd a v 15.30 vyrážíme na free tour. A k tomu vám něco víc povím, až tam budem na místě. Tak jak vidíte, tak tady má to naše ubytování. Všude ty kachličky. V Portugalsku teda většinou z 90% bývají modré, protože to je taková národní barva. Ale jak vidíte, mají to tady úplně, úplně všude. A tady máme teda ještě takhle jednu společenskou místnost. A tady jsem zahlídla kuchyň, jo. Takže máme tady kuchyňku. No a já za sebe aspoň trošku udělala člověka, namalovala jsem se. A vyrážíme teda ven na nějaké dobré jídlo. Tak Portugalsko je teda typické pro takové malůvky na objektech, takže hodně domečků má buď teda kachličky, anebo je takto pomalováno. A tady v Portu ještě taková jedna slavná kočka, tak to vám potom v průběhu taky ukážu. Jako druhý chod jsme si dali makrelu, čerstvou makrelu. A
já jsem tady toto místo teda našla na mapách úplně náhodně. A myslím, že je naprosto skvělé a opravdu chcete ochutnat lokální kuchyni, ne něco extra předraženého turistického, tak můžu vám doporučit. Mám byl hrozně milý a na konci nám ještě takhle do šálku dal kávu. Říkat, máte kafe na cestu? Jsme si říkali, co to je za výplach z toho, z kávovaru. A nakonec nám dal ještě ochutnat portské víno, takže už měli i první portské víno, tentokrát bílé, protože portské se tady vyrábí bílé i červené, červené věci tradiční. Takže jsme si dali dobré vínečko nakonec a bylo to úplně luxus. Pokračujeme směrem ke slavnému portugalskému mostu, ke kterému se dá dostat teda i z vrchu, i ze spod. My jsme si tentokrát vybrali tu horní cestu, ale pak vám ho samozřejmě už ještě ukážu ze spodu. No a za tím mostem už se teda nenachází Porto, je to další městečko, které je vlastně na Porto takto jenom přilepené. No a půjdeme se tam projít. Je tam super místo, tamhle na konci nádherný park a půjdeme se tam lehnout a odpočívat. Spojeno i portské víno a o tom vám trošku asi víc povím zítra. Máme celodenní výlet a jedeme se podívat do míst, kde se víno na Porto pěstuje, tak vám k tomu povím asi něco víc. Jinak tady tahle část města, my se zrovna nacházíme, my jsme přešli ten most tamhle nahoře, tam někde vzadu jsme si dali kafíčko a pak jsme tady takhle sešli na tuto část, taková náplavka portská. A právě tady se nachází vinné sklípky a můžete si tady portské víno dát a ochutnat. Ale to portské víno samotné, ty hrozny rostou asi 40 km od Porta a tam se i stáčí portské víno a pak na těchto lodích se dováží sem do Porta. Kdybyste chtěli v Portugalsku ochutnat víno a mít tomu i nějaké povídání, tak tady tohle je nejlepší podnik, jmenuje se to Augustos. Byla už jsem tam asi 6krát s různými návštěvníky, co tady za mnou zajeli na Erasmus a jak můžete vědět, je to 10 euro a máte v ceně i perfektní ochutnávku. Straně města, tak jsme si zašli na takovou rychlou ochutnávku. No a teď už míříme k radnici, kde máme domluvenou free tour. No a free tour teda funguje na principu takovém, že se dostavíte na, musíte se přihlásit online, dostavíte se na místo, kde bude čekat místní průvodce. Většinou jsou to opravdu jako zapálení lidé, kteří vám o tom městě chtějí samozřejmě říct co nejvíc, říkají vám zajímavé příběhy, většinou to bývá, záleží, jak si to vyberete, ale teď budeme v angličtině. No a na závěr tomu průvodci zaplatíte podle toho, jak se vám to líbilo. Samozřejmě je zvykem opravdu dát nějaké peníze, nejít tam jenom zadarmo, ono se to nazývá free tour, ale většinou se dává něco mezi 10 až 20 eury, ale většinou to vždycky stojí za to. Já už jsem free tour zažila několikrát a vždycky to bylo hrozně super. Co o tom městě něco dozvědět, protože chodíte po těch ulicích, tak vidíte sice krásné budovy, ale vůbec nevíte, co se za nimi skrývá, za bohatou historii. Jsem chtěla dodat, ještě jsme stihli rychle kafe a paštel donata, což je zákusek, který jsem i nedávno pekla a dával jsem vám recept na Instagram, ale samozřejmě ten domácí je nic v porovnání oproti tomu opravdovému tady z místních cukráren, takže určitě ochutnejte paštel donata, je to naprosto luxusní záležitost takhle s kávou. Určitě tady budu jíst jich nespočet. A toto by měl být jeden z nejnádhernějších McDonaldů na světě. Právě jakoby v nejhezčí budově, tak se jdem podívat dovnitř. Thank you.
už vás teda zdravím z postele, já myslím, že jsme naprosto vyřízení. Taky tak vyřízeně asi i vypadám, já jsem si teda rychle umyla vlasy. No a pojídám tady jahody a koukáme na Bohemian Rhapsody. My jsme teda měli velké plány, že dneska skočíme někde večer na drink, ale koupili jsme si lahé vína, takže tady ještě u toho popijím víno. A koukáme teda na Bohemian Rhapsody a jsme úplně vyřízení, protože jak jsem říkala, tak já jsem na dnešek, vlastně ani přítel taky moc dobře nespal. Já jsem spala asi 3 hodiny, protože jsem měla pořád strašný strach, že nám to uletí. A dneska jsme teda prolezli Porto křížem krážem a nachodili jsme asi 23 kilometrů. No a na závěr jsme ještě šli do jedné vyhlášené místní restaurace, která nabízela takový sandwich, který je pro Portugalsko velmi typický, což je sandwich s masem a vám často si ho můžete dát třeba v různých bistrech, které se tady nachází na každém rohu. No a tento podnik to trošku chtěl vynést na vyšší level, takže opravdu si s tím dali záležet a bylo to naprosto luxusní. Já sám pokusím ke všem těm místům, které jsme navštívili, dát i popisek, kde to teda přesně bylo. A tohle byla teda houska, já jsem měla s kuřecím masem a byl tam ještě prosciutto, bylo tam vajíčko a byl tam portugalský sýr a přítel měl, myslím, s vepřovým masem tu stejnou variantu a k tomu teda byly ještě domácí chipsy a dala jsem si neskutečně výbornou sangrii z bílého vína. Tu tam dokonce čipovali, to je taky málo kdy vidět tady v Portugalsku, ale to mývají docela často, že dokonce mají čipovanou sangrii a byla výborná se skořicí a s limetkou. No a tak jsme si extrémně pochutnali a teď už padáme do postele, protože zítra opět brzo stáváme. No a zítřejší plán vám teda představím asi až zítra. Já teda dneska vypadám naprosto šíleně. Těším se, pořádně odmaluju, já jsem celá taková rozmazaná, až ty sprchy. Pořádně odmaluju a těším se na zítřejší den. Takže pro dnešek se s váma loučím. Já si jdu tady zobat jahody, jinak ovoce v Portugalsku je strašně levné. My jsme si kupovali tady to nádherné obrovské jahody, které teda myslím pochází ze Španělska, ale jsou neskutečně sladké. A kilo jahod tady stojí 99 eurocentů, takže asi prostě 24 korun kilo sladkých jahod. Takže já jdu mlsat a dobrou noc. Krásné dobré ráno, máme tady teda den druhý našeho výletu do Porta. Já vás moc zdravím, máme tady teda pátek 1. dubna, dneska teda apríl. Což mi říká, že bych mohla aspoň svého přítele něco napálit. No něco vymyslím. Přítel šel dolů chystat nějakou snídaně, nějaký čaj a my za chviličku vyrážíme směrem na náš meeting point, kde se teda setkáváme s průvodcem, kterého jsme si objednali skrze Airbnb. Pokud jste to nikdy neslyšeli, tak na Airbnb můžete kupovat nejen ubytování, ale i hledat různé zážitky v daných místech, kde jste třeba na výletě. No a my jsme takhle našli právě výlet do Durovaly. Durovaly je teda oblast, kde se pěstuje víno na portské víno. A já jsem o tom nesčetněkrát slyšela, vždycky, když jsem tady byla na výletě a šla jsem na ochutnávku do sklípku, tak tam vždycky říkali, až pojete mi někdy den volna v Portu, zajďte si do Durovaly. A vzhledem k tomu, že já už mám Porto opravdu prochozené a včera jsme ho vzali tak jako křížem krážem, viděli jsme to hlavní. Tak jsme se dohodli, že takto právě vyrazíme do té oblasti. Má to být teda nádherná oblast na pěstování vína právě u řeky Douro. A řeka Douro je ta řeka, která tady Portem proplouvá, ta, u které je ten nádherný most. No a my teda pojedeme autem do toho Durovaly, je to asi 40 km od Porta a máme tam takhle celodenní program. Budeme chodit ze sklípku do sklípku, budeme ochutnávat, máme nějaký portugalský oběd a budeme se stavit do nějakého pekařství, takže je to nabité, hrozně moc se těším a vás vezmu samozřejmě sebou. Jinak včera jsme se stavili do obchodu Pingo Doce, nevím, jestli se na ten obchod vzpomínáte, možná ten z vás, kdo mě sleduje už opravdu od Erasmu v Portugalsku. Tak Pingo Doce byl obchodák, do kterého jsem chodila pravidelně nakupovat. No a včera večer jsme se tam teda ještě stavili pro nějaké dobroty a zaujala mě tam teda tato kombuča. Tu tenkrát rozhodně neměli a kombuča teď zažívá docela velký boom, takže na tohle se moc těším. Pak tady máme něco malého na snídaní. My jsme se stala po cestě do pekařství, tak si potom koupím paštel donata. A potom jsem si teda koupila ještě vitamín C, já šeptám, protože tady bydlí ještě dost lidí, možná ještě spí. Koupila jsem si teda shot s vitamíny, protože jsem trošku cítila včera krk, asi z té únavy, takže se nadupuju vitamíny. No, dáme si lehkou snídaně a jdem. Thank you.
Tak my jsme teda dorazili do místní vinařské vesničky, kde nás teda čeká plavba lodí. Sjeli jsme těmi různými serpent, ano, prosím vás, na lodi nemají víno, tak jsme si tady v nějaké místní restauraci, protože se tady o víně hodně bavíme a už jsme dostali hroznou chuť, tak nám to tady nalili teda do plastového kelímku. Ale sjeli jsme těmi všemi serpentinami tam nahoře až sem dolů. No a tady už máme teda řeku Douro. My jsme naprosto teda uchváceni tím okolím. Všude kolem nás jsou vinice, kde se teda pěstuje nejvíce vína v celém Portugalsku. A tady už nám přijela lodička, na které teda se pojedeme teď hodinu projet a budou nám povídat teda o víně. Na řece. Musím říct, že jsme strašně rádi, že jsme si tady tenhle výlet vybrali, protože je to nové nejenom pro mě, ale i pro mého přítele a zažijeme zase něco úplně jiného. A měli jsme strašné štěstí i na skupinu. Paní průvodkyně je úplně skvělá a máme tady skupinu, která se skládá z Němců, z Britů, z Američanů a všichni jsou hrozně milí, tak máme velkou zábavu a hezky se bavíme mezi sebou. No a teď míříme na portugalský oběd. Tradiční portugalský oběd. Měli jsme bacalao, což je taková ryba, která se chytá v moři nedaleko Norska. A Portugalci ji poté nakládají do soli, aby se dehydratovala. Dovezují do Portugalska, v obchodech ji naleznete mnohdy. Já jsem tam to myslím i točila. Úplně jako placatu a pak si Portugalci naporcují a namočí na 3 dny do vody. Když se zase nasákne tou vodou, tak si ji potom uvaří. Tak přesně něco takového jsem měla dneska na oběd. No a teď se teda nacházíme v místním vinařství. Můžete vidět opět nádherný výhled na řeku a na všechna ta údolíčka a kopečky, kde se teda pěstuje víno. A jsme teda v místním vinařství, kde teda jdeme ochutnávat. Těch vinařství máme navštívit na několik. Toto je teda první, musím říct, že jako za chviličku už asi nás to trošku dostihne to víno, protože už opravdu pijem od rána. Tak budeme za chviličku asi trošku veselí, ale k této nádherné atmosféře se to prostě hodí. Tak si představte, že v těchto nádobách nebo v těchto obrovských bazénech se šlapou hrozny na výrobu portského vína. Všechno se to dělá ručně, ručně se sbírá a potom se sejde celá rodina a umyje si pořádně nohy a šlapou víno, aby z toho vypustili veškerou šťávu. Prohlídku sklepů a teď přichází teda ta nejlepší část, kde se ochutnává. Tak já jsem vám teda chtěla říct ještě něco k tomu portskému vínu. Nebudu vás tady úplně zahlcovat veškerými detaily. Ale portské víno jako takové může vznikat pouze z hroznů, které vyrostly tady v údolí řeky Douro. A to z toho důvodu, že když tady svítí sluníčko, tak to sluníčko se samozřejmě odráží od té vody. Ta řeka teda dělá takové zrcadlo a ty hrozny, které tady rostou, tak jsou strašně sladké. Proto i portské víno samo o sobě je sladké. A to nejenom z toho důvodu, že ty hrozny jsou hodně sladké, ale z toho důvodu, že se ten proces té výroby zkracuje v moment, kdy pořád ten mošt z těch hroznů je velmi sladký a přilívá se k tomu pálenka 70% a vzniká tak portské víno. A portské víno je tedy nejenom červené, ale i bílé a dokonce tady ve vinařství dělají i růžové. Takže my se vrháme na ochutnávku. Já už vás
vás zdravím zase z Porta. My jsme dorazili z ochutnávky vína. Trošku jsme si odpočinuli, máme asi 7 hodin večer a my teda vyrážíme na západ sluníčka. Chceme si sednout tamhle na skálu, bychom měli krásný výhled tady na tento most. No a musím říct, že ochutnávka byla skvělá, že jsme si to užili, ale jsme měli, jak jsem říkala, skvělou společnost. Dokonce tam byl jeden pán, který 20 let dělal stewarda British Airways, tak nám vykládal různé příběhy se slavnými osobnostmi, říkal, že cestoval nesčetně celebritami, popisoval nám různé jejich zážitky s nimi a že cestoval třeba i s členy královské rodiny. Tak to bylo hrozně zajímavé. No a teď si jdem sednout asi nějakou pizzu, sedneme si, uděláme si menší piknik a užijeme si víceméně poslední večer v Portu, protože zítra už vyrážíme na Azory. What you're missing, you're just one lost soul here to break the mold. When you see me, do you believe in a higher love? Somebody let the sun come up again. Tak, my za sebou máme druhý nabitý den v Portu, no a já bych se s vámi ráda asi pro tento vlog rozloučila. My jsme vždycky na dovolené tak vyřízení, protože se to vždycky snažíme užít úplně na maximum, tak já jsem tady padla do postele a jdu ještě nahrávat teď v 9 večer storíčka za celý den, protože to v průběhu dne vůbec nestíhám. Zítra ráno vstáváme ve 3:30 ráno a vyrážíme na letiště a letíme na Terceiru. Takže já bych se s vámi pro tento vlog ráda rozloučila, protože jsem se rozhodla, že na Terceiře si to chci na 1000% užít a chci si trošku od práce odpočinout, ale rozhodně vám budu zaznamenávat hodně věcí na Instagram. No a my se teda společně uvidíme u dalšího videa. Já teda trošičku přemýšlím, že bych možná natočila ještě jeden den v Lisabonu, který máme právě po návratu z Terceiry z Azorských ostrovů. Tak možná se ještě uvidíme a když ne, tak se s váma loučím, že jste si výlet s námi užili, když to bylo na začátku trošku stresující, ale spojně jste mohli vědět, že i takové situace se dají v pohodě zvládnout. No a my už jdeme brzo spát, protože 3:30 budíček zní naprosto šíleně. Tak se mějte krásně a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Ještě jeden tip na závěr. Pokud se rozhodnete do Portugalska vyrazit, tak se prosím vás pořádně oblečte a nabalte, protože v Portugalsku, i když se to nezdá, bývá hodně chladno a hodně tady fouká a mnoho lidí s tím nepočítá. A není tady ústřední topení, takže tady bývá fakt kosa uvnitř. Tak dejte na to pozor.